Trump's the motherfucker. Zdravím všechny, udává za pevnost a dneska jsme se rozhodli, že se zahráme taky speciálnější Skywars, takovými troll fighty. Buď mě teda oni nějak zabijou, když se budu fakt snažit nějakou blbost, anebo zabiju já, úplně nečekaně je. Mám v plánu to hrát takovým stylem, že prostě na ně budu skakat ze zadu, budu je podkopávat, budu je střílet z boku, 360 s lukem a podobné prostě akce chci tady udělat. Tak co se dáme jako první? Skywars solo? Ne, tam nepůjdu, to je pro nule. Takže Skywars týmy, pojďme tam. Ty vogo, ty mě to zase malem podkopalo. Ta lava jak tam teče, ne? To je úplně jako neskutečné. Ale měli bychom mít teda směr střed, abychom je tam všechny pozabíjeli, protože to jinak nejde, než tak, že všechny zabijeme. A samozřejmě pojistíme se vodou, že jo, to bychom nebyli my. Ha, tak tady už nás čeká nějaký ten vocásek. No, rychle pryč, trochu dál, tady taktický ústup uděláme. Ty vogo, už jsem skočil, tak dobře no, tak padej. Jak letí dolů úplně, ne? Lol, stala se no. Tak kostkama jsem se dostal tady na tu věžičku. A měli bychom zabít nějakého dalšího nepřátele. Tady hezky skočím na ten stromek nějaký orangután. A pojďme, 360, bude? No, to nebyla 360, to je jedno, ale no každopádně označili jsme si nepřítele a ten si snad o nás myslí, že my o něm nevíme, nebo co. Tady je nějaký další na stromě, ježíš, já to minul, to jste neviděli. A teď už spadl dolů, pojďme, ještě mu dáme ranu. Tak a umřel krásně, to se mi líbí. No vlastně vždycky, když někoho zabiju a já nezemřu, tak se mi to líbí, ale tak to už je celkem jedno. No, tak trochu se nabafujeme a hopla sem. To není na to udělat si cestičku k ním na stromě. A kde je ten vocásek? Někde dole nebo není? Tyjo, co tam jdeme házit ty koule? Nevadí, pojďme. Musíme udělat jakože štít. Jak se snažím je střelit úplně těma šípama, ale mu to nejde. No, tak tohle nejde moc nějak potrolit, nebo tak, to prostě zabít nebo zemře, že jo. Prostě konec hry no, tak jako co? Win. Tak teď tě počurám XPčkama, tyjo. Díky. No nemáš zač, hele, tu máš kovadlinu a já si udělám nějaké ty věci. No ten rozprospek je celkem na houby, lepší default. Zdážeme kitky a jdeme směr střed, protože to by nějak nešlo, že jo. Pojďme, blok za blokem, hezky stavíme. Pojď. A už to nás nějak dočumí, tyjo. To čumíš, co? Já mám taky nápad, jako zabít. Hele, on se staví nahoru, tak pojď ba. Ty jo, měl tak málo života, že jsem zabil na ránu, tak to bylo celkem fajné. Jako dobré, no. No jasně, dobrý, nemusíš na mě ukázat zadek. Já půjdu asi znova na strom, tam to bylo nejlepší. Tady nějaká party bez mě. A pojď zezadu. Tak, přesně takhle jsem tam myslel, že budeme hrát ty trollfighty, prostě nastoupím zezadu, zasadím. A podobnými způsoby prostě zabiju, tohle bylo fakt super. Jako takhle se mi to fakt líbilo. Lol, jdem na strom spát. Tak, tady máme dalšího. Pojď. Ty vogu, jak to, že jsem tak blbý, že jsem se netrefil. Tohle fakt zlý sen, tak teď už jsem zemřel prostě. Teď už to vidíte, jak když zemře. Rychle, tak, bloky pod sebe, tak pojďme, zkusíme to ještě zhodit. Cože? Pojď, vy dva, skapejte, tyjo. Zabil jsem jednoho, teď ten druhý, pojďme. To se ani nedal nějak potrolit, no a tak aspoň má nějaké věci, že jo. Tady vidí nějaké dva pacholky. Tady máte TNTčko. Když vás nejde zabít lukem, pojďme, bouchni. Ty až mě ten šíp zasáhl, ty jo, no. Ale asi nejlepší by bylo na ně zautočit vrchem, normálně se k ním zase zastavět a nějakým způsobem je zhodit, protože tady dole jako oni jsou takový, že tu kempí, že jo. A šel jsem od nich trošičku dál, tady kousek za ten barák, aby mi nemohli sednout lukem, tady skočím na strom, takže mi nebudou vůbec vědět, což je úplně ideální, takhle si to představuju. Ha, tu máš amurové šípy úplně. Takže what the fuck, co mi to sejmulo, ne? Se tak tvářil úplně ten vodcásek, tyjo. No, už se k němu stavím, nevím, proč se mází tu vodu furt dolů, ale dobré. Ty vogo, když se ten bug, prostě mi to málem zhodilo, tyjo. Co to je, ty kostky vůbec? To čumím, kaš? Ani nevíš, dám jdu snad, ne? On je takovej úplně... ožeralej, ne? Nevím prostě, nevíš, že nad ním prostě se stavím kostkama, jako kdybych chtěl, už na něho skočím, ale asi chci ještě zachránit životy, protože tam jsem viděl toho druhého. Tady jsou obnovený, tak on asi půjde krást truhly. A tam ten, ne tak na kraji, úplně ideální zhození, tyjo, ideální. A teď zabijeme toho druhého, ne, který krade truhly, čus, ne. A nic si neškrtl skoro. Ideální prostě takhle zabít lidi. Vezmeme si boty a ty už nás o to víc neporazí, to bude úplně ideální si vzít ty botiska. A sakra, už mi tady běží nějaký hajzlík. Tak si trošičku dáme ty, že jo, poušny a naskočíme na něm z boku.
pojď ty hajzlíku, ty máš, když jim jsou dva, to si děláš srandu, no nevadí, nevadí, jo, zabil jsem ho, super, ty jsem tady že a už zdechl. Jako, nemám rád, že je to přesila, ale jako dala se to, pohodička, ne? Pevnost opět zabíjí. Pojďme, stavíme se do středu. O, co jsem to kurňa udělal, jako, what? To zase mi tady bugou ty kostky, ale tady jsou dva. Takže pojďme na to. Tak koukneme se na ně, jak tady vypadá. Ví o nás, neví, asi o nás ví, no, ale tak to nevadí, hele, to nevadí. Já budu shiftovat a nějakým způsobem se k ním dostanu z boku. Co tady mě mlátíš, co chceš, jde? Mlátí svého. Já půjdu nějak z boku na ně se shiftem, prostě jak jsem říkal, tady se budu dávat kostky níže a níže. A nějakým způsobem se k ním teda dostanu, tyjo, tady zase trošičku ty kostky bugují, to mi trošičku jako vadí, ale dobré. Dokud nespadnu, tak nadávat nebudu. Hele, víš co, nechá, si děláš srandu, já tady držím shift, aby mi nevěděli, a ty tady v poličku procházíš, jako to si fakt zemi děláš srandu, ne? Jako, what the f? No jasně, super, Vogo, ty si fakt odsazej. Víš pryč, ty jo. Já prostě se shiftem tam jdu, aby mi nevěděli, já si v kličku chodí, dupe tam na hlavu, až se mi tam práší. Hele, teď ten se zkouší, tady tenhle horolezec. No pojď, pojď si pro ránu. Tak, zabity. Teď hodíme vodu dolů a zabijeme tam toho vocázka dole a bude klídeček, tyjo, pojďme, pojďme, tak vodu a rychle útok, kdo nás neví, pojďme, pojďme. Ty Vogo, ten dostal tak neuvěřitelně, že se neprobudil ani ze svého spánku, tyjo, a pomalu na nás ani neklikal. Tak to je v pohodě. Hej, a co ty tady lezeš? Hej, tak teď mi fakt pomož, zachraň mě, tyjo, aspoň jednou v situaci. Dobře, tak aspoň trochu užitečný seš, to můžu jako fakt uznat, že aspoň jednou si pomohl, no, tak okej. Okay. A ještě mám vlastně poslední nějaké lidi ve středu. Tam nám někdo běží, tak zkusíme ho sejmout lukem, jestli se povede, no asi ne, nevadí. Tak, pojď ty potvoro, pojď, pojď, pojď. S tebou se už nedá nic dělat, takže tě prostě zabiju a bude to v pohodě. Jo, dobré, zabil jsem ho. A ten druhej, jo, zabil. Tak dobře, no, tak sorry, tak užitečný si byl. Příště tam shiftu, jo, mogu, ať to máme lehčí, ne? Ta-ta-ta-ta. Já rád vyhrávám, to je asi nejlepší, jo. Když tu je riskantní skok, chci skočit do tamté vody. Jako málo kdo lidí takhle skáče, protože většinou mají kostky, ale já už fakt mě kostky nemám, tak hop. O, trefil jsem se do vody, jo, trefil, ale spadl úplně, ne. Kdybych se takhle zabil sám, to by byl fakt fail jak svině. Jo, naštěstí tu nikdo není, takže jako pohodička. Jo, to tady je nějaký odsásek. Ne, bruťač, že mi zabíjí. Ne, já jsem úplně bezbraný, nezraný. Trololol, hala, poušil jen tady máš do nosu, tady úplně, když to znečekal, co? Ažiž, mi tady někdo ještě střílit, jo. Já jsem úplně zelený jak nějaký ufoun, úplný ufoun tady jsem. Jsi mě nezabil, no nezabil, dobré, tak se jdeme ještě posilní, dáme si nějaké tady ty truhly a bude. Tak já už jsem si probral ty věci a jdu ho zabít, tady máš TNTčko, než nejde hodit hned další, to je blbé, tyjo. No tak, cooldown ne, ještě sekunda. Pojď, tak TNTčko, celkem na dobré místo to dopadlo, to se mi líbí. Perlu mám ještě tak připravenou, ale já si myslím, že bychom to mohli nějak lépe zahrát, když má ten luk. A půjdu se vykablovat tady hezky, no, spíš vystounovat nahoru. A potom až půjde, tak nahodím perlu a nějak ho zabiju a bude. Tady na střeše si chodím, to. Jo, jdu se ještě pro tu čestku. No, to jenom já si můžu tady hodit blok před sebe, ale tak co, stává se, no. Pojďme vykrást čestku a bude. Už na něho hezky kempím. A čekám, co udělá ten hošánek, no. A jo, tam dole čumí, to nějak divně. Tu máš perlu. Tak, a pojďme, zabít, rychle zabít. Teď dokud o nás ještě nějak, jako jo, ví o nás, ale tak... Byl to takový asasin prostě, hoď perlu a zabij, tak, takovýmhle způsobem. No, ještě musím najít toho dalšího, tak ho půjdeme najít, jo. Já už je za mnou tady ten hošánek. Tady máš ten týčko, kdybys tu náhodou šel. Připravím šíp a... Tu máš šíp do koulí. Já jsem asi trefil sloup, že jo. A znova zase do sloupu. No dobré, tak nevadí, tak luk na dno kašlu. Co, ten mi zkoušel lavu, jo, tak to je odsaz. O, co mě zapálil, to si děláš strandu. Teda ten oheň mě tak trochu štve, jak je přes tu obrazovku. A tam jsem se vypl tu animaci ještě k tomu, jako to. Pojď! A STV Marťan, už jsi označený červeně a... to nepřežije, už tam, že přežije. Zase to láva. Má tu lavu snad nějak rád, jo, tak bychom tam mohli zhodit, ne? Ale tak radši ho zabijme, dobré, tak. Konec hry a pohodička. Tak, jo, strefil jsem tě. Cože, ty jsi nespadnul, to si děláš strandu. A tak dobře, no, tak. Třeba bude ještě nějaká další příležitost. Jo, já to teďka úplně dobře vykombím tím stylem, tam nikdo není. Tím stylem, že se otočím a jak mi tam půjdou, tak se otočím zpátky a trefím je, takže bude větší sranda. Tak, pojďte jeho šanci, pojďte na můstek, ať vás můžu sejmout. Tam za mnou je vlastně ještě nějaký hráč, tak ho střelíme, ne?
tam hoří zapálený, ty jo. Tak a pojďte, jo, jsou za mnou, teď to střelí. Sakra, vedle, to jste neviděli taky, jo, už je dole, a ten druhý, jo, ty jo, už to padá jak hrušky, to je super. Takhle jsme se přímo představovali, je to úplně ideální. Tam popadali, ne úplně, to bylo dobré, to se mi líbilo. Tak ještě toho prostřed budeme muset zabít, jak tam došel, no. Ale tak to nebude snad problém, hele. No, ty na mě s lukem, jo, tak to já mám štít, hele, proti tobě, no, pojď si, pojď. Tak už jsem tady se dostal. A vidím tady toho červeného, no, nečekal si, že ti střelím do zadku a spadneš dolů, co? Nečekal si. Tak už to musíte skočit dolů, ale tak chceme si s ním ještě trošičku pohrávat, že jo, co by ne. Úplně asasin, teď skočím na strom, tady si dám nějaké další bloky. Tak, pojďme. Třeba sem ještě, no, to bude úplně ideální. Ty jo, tam nemůžu dát bloky níž, na to kašlu, prostě ho zabiju, kašlu na to úplně. Dobré, zabity, ideální řešení. No, pojďme zase nahoru. A vidím tam dalšího nepřátele, ty jo. Jediná díra ve strmě, ale mě trefí, jako vážně. Já to musím zadělat, fakt to není možné. No to zase vypadám jak nějaký UFO, tak jo, no. UFO tě zabije, jen počkej, já tam zajdu. A nařežu ti na zadek. Dobré, teď tu asi není zřejmě, tak se tam postavíme do toho středu teda. Vždycky tady vrchem a nebudu nás snad ani vědět pomalu, protože málo kdo se dívá nahoru, jak tam letají ty ptáci. A jo, není tady, takže pohoda. Pojďme na tu střechu a tady to bude ideální. Jdeme si pro bednu, že jo, to je úplně asi nejlehčí loot tady nahoře. Tu máme, o, perla, tak ta se bude hodit, s ní uděláme nějakou prasičinku. A, už ho tam vidím, už tam šel po můstku, už tam šel. A má luk, že jo, potvůrka jedna, ale to vůbec nevadí. O, trošku mě, jo, laker jeden. Pohrajeme se trochu s ním, jak je tam dole, tak já nehodím potion of harming, jestli se trefím. Jo, trefil jsem se, tyho, to mám zhodil dolů, tak já mám však ještě tu perlu. A já chci si s ním trošičku pohrát, takže vezmeme se i ten luk asi k sobě. Tak. Trku na tebe prdel, no, stref si mě, stref, tu máš lukem, tak jsme se hezky označili. No, nebudem to zdržovat, pojď, už zemři, prosím tě, jo. Tak, už umři, pojď. Tak, je to tam, jak to z něho úplně vypadlo, jak když hovno do záchodu. To bylo divné přehnání. To čumíte, co, panoušci, tady máte, jo. Takovej ice wall, nebo spíš takové ice vyhození, to je jedno. Hele, Anetka, ahoj. Zašiftujeme na tebe, ne? No, co, líbí se ti to? Jo, líbí, tak jo, okej. No a tu máš let. Ten chat, co tam píšou za kraviny, to se valé lidi, ty jo. A to by bylo pro dnešní dojiště, já se s vámi loučím, doufám, že se vám dnešní dojíko líbilo. No, už mě tady počurávají, takže už to asi fakt na čase ukončit. Takže pokud se ti líbilo, dej tam like, naplň nějaký hezký komentář a já se vás budu těšit v dalších videí, tak zatím, ahoj! It's caught in the crossfire.